Na malou nohu malá bota, to je logické. Vyrábějí je v této firmě v Petřvaldě u Karviné a já tedy očekávám ruční titěrnou práci. A taky poctivou, protože když se šije pro děti, je potřeba dát si extra záležet. Momentálně se nacházíme v dílnách naší firmy, kde se zabýváme výrobou dětské kožené obuvy. Mimo jiné vyrábíme i dámskou, pánskou a dětskou domácí obuv. Nejvíc na odbyt jde kožená bota, protože velmi působí osvěta České obuvnické asociace v Česku a maminky opravdu se snaží kupovat obuv certifikovanou. Začalo to asi před 20 lety, kdy jsme koupili pár strojů a vzali asi 5 budoucích důchodkyň z jedné nejmenované firmy, která vyráběla jenom takové domácí šlapky. Potom možná zapůsobilo, že toto naše ego, protože konkurenční firmy nás nebrali moc vážně, byli jsme pořád jenom papučkáři, takže až v době, kdy jsme začali dělat koženou botu, tak jsme se cítili být obuvníky. My nejsme z oboru, já ani manžel. Na začátku jsme se učili tu obuv dělat určitě tak, že jsme rozpárali množství bot. Spolupracovali jsme s firmou na Slovensku, která nám pomáhala obuv dokončovat, ale pak jsme zjistili, že všechno chceme mít pod svou hlavičkou, že nemám zapotřebí hlídat ještě další firmu, jak kvalitně pracuje, takže postupně jsme všechno dělali u nás. Máme ve firmě všechno rozdělené, samozřejmě, jinak by to nešlo, takže manžel se zabývá tady tím strojovým vybavením, nákupem nových strojů, a protože studoval počítače, takže vlastně i tady tímto ve firmě, i když následně nastoupil syn, takže už jsme opravdu taková rodinná firma. A já si nakupuju materiály a dávám dohromady ten design, takže máme to rozdělené a hlídám si výrobu, hlídám děvčata. Teď máme 50 lidí a jsou to převážně teda šičky, dělníci na spodkové dílně, vysekávači. Tak tady to povolání se nazývá svrškařka, znamená to šička. Úkolem svrškařky je spojit jednotlivé dílce do svršku a hotový svršek znamená, že to je svrchní díl té části obuvy, ta, co jde vidět. Tento učební obor trval 3 roky a potom jsem si udělala ještě nástavbovou kožidělnou výrobu obuvy 3 roky na integrované střední škole tady v Havířově Suché, kde jsem si dodělala dálkově studium s maturitou ukončené. Když nás přijímali na tuto školu, tak vlastně zjišťovali, jako jestli ten člověk má postřeh, jestli má výšku, jestli může za tím strojem pracovat, jo. Ale jinak, že byste dělali nějaké testy přímo, jako to ne. V obuvnictví je to všechno o ruční práci. Víceméně každá jednotlivá botička je originál. Odlévat můžeme gumáky, ale tady tyhle kožené boty budou vždycky o ruční práci. Šička musí být manuálně zručná, musí být cílevědomá, musí tu práci vlastně odvést tak, aby byla 100% udělaná. Vidím, že tady ta obuv je zdravotně nezávadná, že se na té obuvi pracuje s přírodními materiály, což je výborné, že, pro ty děti. A jakýkoliv střih tady, když je dobře udělaný, jo, tak dobře sedí na nožce a to je to, co mi dělá jako radost, že vím, že k těm dětem jde něco, co jim vlastně neublíží zdravotně. Pro mě v dnešní době zatím není těžké sehnat odborníky, ale do budoucna, až tady ty děvčata odejdou do důchodu, tak nevím, co bude, protože tento obor už se neučí. Ráda chodím do práce, ano. Tak vlastně vzniká něco pod rukama, něco nového. Není to jednotvárná práce, vlastně těch vzorů je více, takže člověk se vlastně učí pořád.
Máte dost zaměstnanců, nepotřebujete teď aktuálně někoho? Máte na mysli sebe? Ne. Zaměstnanců mám dost, ale práce je stále víc, takže je pravděpodobné, že budeme potřebovat další. Jaký by měl být člověk nebo uchazeč o zaměstnání? Jaké by měly být předpoklady podle vás u vás? My preferujeme, že je vyučená, teda řeknu žena, protože převážně bereme ženy, takže vyučená v tom oboru nejlépe svrškařka nebo vysekávač usní a nebo dělník na spodkové dílně. A jak vidíte vůbec budoucnost toho obuvnického řemesla, toho fochu? Tak já bych měla být optimista, takže já doufám, že přes tu krizi, která tady byla způsobená dovozem asijských bot, tak že se alespoň v té dětské obuvi přeneseme a že snad bude lépe. Tak já moc krát děkuju a pokud vy byste chtěli zachránit to obuvnické řemeslo, tak se podívejte na naši pracovní nabídku z celého Česka.